Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemine. Dneska budeme hrát další díl, teda doufám, že je to druhý díl, nebo Datadis a snad druhý díl. UFO Aftershock. Hrál jsem v předchozím díle UFO Aftermath, nebo jak jste mu říkal. Takže tady předpokládám, že zase budu vědět úplný hovno. Tak to aspoň zkusíme, jak to vypadá, když už to mám, tak... Dáme si jméno, to vím ještě. Yeah. The name's Mark. You look like you dev at first. Here I go again. Good job. Later on you can experiment with a different... Yeah, yeah. I'm going. Here I go again. What do you want me to do now? Yeah, yeah, I'm going. Well, I'm done. Proč ty idiote? No, podíváme se aspoň tady. Takže kození, jo. Nabíjení, ale no, jo, zbraně. Jo, zbraně. Mluvení, počkání. No to bude chození, klečení a na zemi, plazení. Kýte je takhle, že? Další areál. Option, ne, zakašleme objekty, mapa. Yeah, I'm going.
Ne to lajzej, Marku. Here I go again. Jo, tady odpočet. Asi kdy tam budu už. Dobře. Jo. Yeah, yeah, I'm going. Looks like you need a weapon. Here, use this one. Yes, sir. Again? Here I go again. Attacking a target is easy. Just point... Ah, mimozemšťan. Kiss him goodbye. What do you want me to do now? Co? Kick ass. Son of a... Son of a... Kiss him goodbye. Kick ass. Son of a... Kiss him goodbye. Son of a... Good to go. This is your first kill, my... What? Yeah, yeah. I'm going. Attack aborted. Look out. Comes trouble. Yeah, yeah, I see him. Son of a... Son of a... Son of a... Son of a... Ready. Are you kidding? Son of a... Son of a... Son of a... No way I can do that. On my way. Son of a... Son of a... Son of a... Son of a... Kick ass. Son of a... Son of a... Son of a... Son of a... What? Do I have to get them all? Kiss him goodbye. Are you kidding? Again? Here I go again. Well, I'm done. Tak jo, tady to asi ukončíme. Víte zhruba o co jde. Ku podivu u téhle hry jsem konečně věděl trošku kam jít, co dělat a takhle. Tak jo, děkuju moc, že jste mě sledovali.
A u dalšího videa se uvidíme. Ahoj.